Dobrý den, dneska to bude historie Brna Ořešín. První písemná zmínka o Ořešíně, tehdy uváděném pod názvem Horus, pochází z roku 1275, kdy je uváděn v listině, podle které má ves za určitý poplatek dočasné po své smrti držet Bambo, správce moravského podkomořského Černína z Popovic. Po jeho úmrtí se měla vesnice vrátit do majetku zabrdovického premostranského kláštera, k čemuž skutečně došlo. Konvent Zábrdovicích však byl zadlužený a od roku 1327 prodal Ořešín starobrněnským cisterciáckám, které po tuto transakci prožili finance věnované jejich zakladatelkou královnou Eliškou Rejčkou. Nachází se zde kaple neposkvrněného početí Panny Marie. A vy mi napište, jestli má ta kaplička zvon. Takže zatím ahoj, pěkný den přeji.